Nepraxuješ zubů tam, to je tam. To je dálka celkem. Tak jedem? Je to hodně. Ještě to zapnou tu kaleru, to tam. Červená, jo? Teď to musím zapnout. Už bliká. Už tomu větru. Neuhýbat pozdětelem doprava. Tak teď mi poraďte, kde mám ty větroně. No kde? Musíš, až se otočit. Nahoru a budeš za ním. Malinko doprava a už jsi za ním. Doprava, doleva teď to, malinko tak a navrch. A musíš ho vidět. Nevidím. Tak nahoru a doprava trošku, malinko, doprava. To je moc, táhle z důle. Tady na párovce tam bylo málo. No. Málo motoru. No, vystoupá hodně vysoko. Teďka ne, to končí. Já bych musel ještě do přední to. Vidět mám do toho sám. Já si to chci dostít. Jaro, tady máš svůj čas na katanu. Co? Zájem se na katanu. Já ještě to promyslím. Teď říkám, že prodáš. Tak se podívej, vítám po přemýšlím. Když budu podívat novou, tak to je akrobata auta. Akrobata mě to nebere. A když ráno si vzpomněl, když podíval novou, tak to bylo 350 razí, rozumím. Takže já tu přemýšlím, říkám, že mám přemýšlím o tom, že bych si prodal. Ale ještě jako rozhodím, ona neví, ona má to všichni. Naštěstí, jestli je než podbožit to má, ona neví, má. Já tu akrobatní sport. Uvidíme, jak mě chytnou šňůrkou tím kombatem. Kde pak máme ty větroně? Zatočíš doleva, budeš proti němu. Tak? No ne, musíš hodně, podletí se oběžně s tebou a za tebou. Nahoru musíš, jsi pod ním. Teď jsi za ním. Teď tě předlítne. Jo?
No tak mě předlítí, no. A zpomalit nebo jet stejno rychle? Pomalý. Letíte stejně rychle. A buď jede kolečka, bude zadní. Doprava to. Doprava. Rychle doprava. No ne, to musí ještě. On je tak to je. To víš, no. On je zletí na druhou stranu. Tady. Tak, ještě kousek lejt, ještě to. A teď ho, když mě před sebou. Doprava a máš ho před sebou. Akorát, že on asi někde vysoko, že? No moc vysoko není, člověče. Když přidáš, tak ho doženeš. Jo, já ho vidím. No vidíš to. Teď točí důle. Musíš návrh. A dole, doprava. Ještě doprava, kousek, dobrý. Probnej. Už ho vidíš? Pomal. Je dole nebo? Ne, je Jo, viděl jsem ho, nádhera. vedle tebe. Ty vole, on byl pode mnou. No teď je nad tebou. Když to zvedneš, tak je nad tebou. A zhonek to nějak... Tak zkoušet teda, jo? A teď je kde? Teď je kde? Kde je? Kde seš? Kus za tebou, tak 10 metrů. On je nad hangárem. Dobrý, já letím nad hangár. A teď letí na dráhu. Pokračuje sem. Teď je kde? Teď jdeš nahoru, přijde návrh a doleva. To je malinko dobrý, ještě návrh doprava. Doprava malinko toť. Tak, měl by za mě hodně před sebou. Jo, on to otočí a poletí sem. Tak to přijde. Jo, vidím ho, vidím. Vrací se, vrací. No. Nádhera, ty vole, kde je? A teď je před tebou, pod tebou. Pravo malinko, pravo od tebe. Teď Jo, vidím ho. No, teď musíš být za ním. Vidím krásně, ty vole. To je nádhera. Super, Je na tebou. super. Super, ty vole. Tam jede, ale teď mraká, ho není vidět. Ne, toč to doprava. Doprava? Malinko. Dobře, to je moc. Doleva. Ano, přijde, musíš přidat a návrh. Kde je tam to na tím vrchu? A doprava. Toč doprava malinko. Ty? Teď je to mě Ty vidět. tam dostal motory nebo Jo, motory. Nevidím. Před tebou vlevo malinko. Dole nebo nahoře? Mírně návrh. Počkej, teď. Teď ho nevidím, jo. Je hodně. Toč doleva. Teď je předlíčně. Musíš přidat a návrh. Dobrý. Doleva, ještě toč doleva a pod tebou je. Běž, on už je tady už na dráze, za hangárem. Nádhera, jo. Doleva musíš. Doleva. Ještě doleva, tak. Ještě. Dobrý, skoč doprava, malinko. Počkej, on stoupá. Teď by ze mě někde chytnul. To je daleko před tebou, ale jde. Stoupí nahoru. No, ano. Přede mnou, ne. No, ale stoupá nahoru. Jo, Blízko, já už ho nevidím. Nemám brýle. Jo, už ho vidím. Je nad tebou. A jede zpátky. Letí na zpátek, musí otočit. Takhle mě to naučil lítat dvojčička, tak to tak mám. No. Je to dobrý, protože na poli Tady je křílka. Je nahoře. No, nad tebou doprava to. A nahoru je doleva, to je už moc.
nahoru doleva běh. Měl by tam měl, jsou tam dva. No, je to dobrá. Já ho vidím nad polem. No. Je. Ještě to nahoru. Doleva. Tam to odchytí, není to nejde. Nevím, kde je větroním, ale tam co jsem já, tam to leží 6 metrů za vteřinu. Ty vole. Pravo od tebe. Už se to chytlo. Já teď nevím, kolik je baterie. Tam jsou jenom 2 metry. Je tam nějak? Já jsem tam udělal okruhy a bylo tam 30 cesta. A kde jsi vůbec, Juro? Teď ho vidím.
nad kostelcem. A který dom se najít určitě. Jo, No nevím. Jak dělal tak ta vlna, že toho důlu, jak šla do těch vrtů. Ten byl zavěrnej prostě, než je to neměl přímě, že? já proč jsem si nezapl stabilizaci celou dobu? Jsem si mohl bužírovat. Ty Tam jo, máš taky, myslím, atomový pohony, že? to je stabilizace, dobrý. Letí to pěkně. To já jsem si mohl bužírovat, to krásně lítá na tu stabilizaci. Já říkám, ty taky nemáš atomový pohony, to jsi jak dlouho na to, že? Nevím, tak jako už bych měl asi být dule, no, pomalu. Máš tak víc jak 10 minut. No 15 to lítá, no. To jsem mohl krásně za tím větroněm letět, to stabilizace hodně pomáhá, to je nádhera, to nemusím dělat nic. Ale když se se mnou bavíš, tak se nedívej přímo do očí, jo? Já nevím, kde seš. Jsem vždycky lítal s tou stabilizací, byl jsem ve větru a tak se nevěděl, jestli to funguje pořádně nebo ne. Tady to lítá krásně. Tady taky bude muset jít na dvoják 8 metrový. Sedmset 41 metrů daleko. Ale Božínku, toho tady máme. Jo, padlo, Je, byl tam větroň.
Přistávám. Pojď tu doma! Už jsem měl málo baterky, tak už se to ani neotáčí, jako že to už je málo. Jasně. Myslím, že je dobrá. Nekresníku tam bude určitě. Jo, tak A ty to máš někde, to hodíš na internet nebo kam to dáš? Jo, určitě. Jo? Jak to tam podívám? Kudy vlastně může chodit, tak Takhle podél těch aut. Já to vezmu a jak bude měl být. Já vím, ale tak chtěl by to z těch světlů máš, když bude čas, tak by svítil z dole, protože nepředpokládám, že bych to mohl rozsvětlit nějaký jiný vypínačem, protože na to tam není nachystaný. to je důvod, to může svítit na hodě.